low-end mezi kukry v současné době. Je těch kukry dostupných poměrně málo. Vlastně kromě kabaru, cold steelu už jsou pak jenom různé no-namey a východní výrobky, hlavně pro turisty. Tohle je pro opravdový použití praktická, levná záležitost. Rukojeť inspirovaná kabarem. Čepel je ze 440, což tomu noži dává dost výhod, ale bude to křehčí než uhlíkovka, takže nějaký velký páčení s tím určitě neprovozovat, ale nasekání křoví, roští, určitě vynikající, zvlášť za ty peníze. Příležitostně možná otestujem. Sekat bude dobře, protože je ostrý. Pouzdro celkem povedený, praktický.